5 TPčko, to jsem taky dlouho neviděl. To je bále, kolik bys řekl, že nabíjím? 28,5. Ještě přidej. 29,5. 29,2. Jo, ta motorka je na té KV2 nejkrásnější. Já nevím proč, já mám prostě chuť si znovu slepit KV2, koupit tady tu motorku BMWčko a přilepit to pak na ten mod. Ty kanistry bych sehnal. To lano by se dalo vyrobit, ale to světlo, ty jo. A ty ruské kulomety na to, no nevím, nevím. Víš, kolik dal nejvíc toto peněz na Ukrajinu? Kolik? Fortnite dal 3 miliardy. Ty vole. Teďka byl vtip na Facebooku. Víš, co uděláš, když tě nabourá Ukrajinec? Pošleš na něho Putina. Nechě. U nás stojí žigulík ve městě. Jaký auto, co už jen tak nenajdeš na ulici? No, to už, no, než, u nás ho neuvidíš už z principu, protože víš proč. Jasně. Protože my bychom ho odepsali kvůli tam korozi, tam korozi, tam, ale tam u nich je to jedno, to je jinačí země, je to přece. Cinkl jsem z tuga do zadku. Ale viděl jsem ji u nás ve městě jako Mercedesa, Funglovku, a ten měl taky britskou značku. Úplně nový Mercedes prostě. Byla ta Panda čtvrtka. No, nevím, ale potřebuji dát 4 killy a 8x někoho trefit, ještě 4x. To nevím, co to je za misi. Já potřebuji zničit 3 nepřátele. No a 4, no. Tak a nebo dát Jemko. Ne. No, dále. Krát, já nabijím. Počkej, kde jsi sejmul toho stuka teďka? On je tam v tom rohu, že jo? Aha, máme HTčko na... tak to je nic. Sakra, tady je to tak na hovno. Tady bych mu dal teď... Motor v prdeli. Já ho rozfarmím, to je dobrý. Ale ne, to mě jde teďka. No co chceš, když nám nikdo nepomůže ve městě? SRVčko stojí zakempené za barákem. A jinak tam máme tanky, jo. Jinak tam máme tanky, co kempí na základě. Já mám to se znamenáním, tady super boost, kluci. Ale nemáš přežít nahoru? Ne, tady jenom zabít 4 vozidla a způsobit 8x damage, to je na 260 desítka. Já tu mám na tu T-55, ty heviny, tam je 3 nepřátelská vozidla a s vyznamenáním dá 3000 damage. Tak jednoduše, někde sejmu ty 3 nepřátelská vozidla, no a pak ty 3000 damage budu dělat tak týden, ty jo. Nechám. Chodí pešek okolo. Aha. Tak nic, banáne. Tak jo, no, tak jsem to tady celý vyhrál. Jo, banáne, chodí pešek okolo, nekoukej se na něho, kdo se na něj koukne, toho rudý tankista vouchne. Tenhle. Píšo. Už má nabito. Já už nesvítím. Aspoň mám tady s tu blbou misi za sebou. To je hrozná kravina. Jej panzer.
Svíčka, fuj. A ona mě nespotla. Zase mám 3000 damage na 600, ty vole. Ach je. Pojď banane, obrácený sidescrap. Ne, já jen trošku píkuju, aby mě netrefila Artina. Vedle. Ale tady je, šmejt. Je. Kolikže máš damage? 1000 a ten rudy, já nevím proč. To přijde, kdyby to byl 4 M-ko. A to se to samý. Ještě zbývá to jedno součko. A proč je naše servečko nabarveno světlo zelenou? Přijde mi to navě zelené, že jo. Přitom je to věcené. Jako vypadá teďka to je součko. Tak já bych to artikuloval, ale to je jako 20 předpem to nejde. Ne, on je bokem s tím součkem, on je bokem. Zase opravdu byl. Levhard, jo. No jo, no, Poláci. Polák v Arcině. Zase aspoň mám splněnou misi všestranný válečník, nebo co to za krvinu. Že on středňáky na 55 s vyznamenáním, no. Jo. Jsem dal další jemka. Už je tak 15 na tom stroji.